This is not how I imagined my first day. So, where's your dad? He's gone. Dneska tady máme další díl z Resident Evil 2 remake. V minulém díle jsme našli Aidu tady v tomhle tom. Taky jsme měli boss fight s naším milovaným, jak se jmenuje? Nevím, nespomenu si na toho doktora. A taky jsme našli plamič. Zubírá po čtyřech, to nevadí. Jdeme dál teda a jdem pokračovat dál, máme teda nula nábojů do tohohle, jo, my jsme na tom jako s nábojema docela v prdeli. Jako... Mám jít tudy? Asi jo, nevím. A nazdar, Aido. Víte co, já se ještě půjdu podívat sem. Protože... bych tady měl mít... Jo, dole neprozkoumanou věc. Nezvedej se, prosím. Tady bych měl mít... Ne, tady jsem byl. Tak počkej, já nevím, kde to bylo. Jo, vím. Tady byl vlastně ten týpek, já ho zkusím nějak... tady dokopat. Našel jsem to. Jsem dobrý. Let's go. Já to našel, let's go. A teď jedem nahoru a nevím, co tam jako. A já vím možná, kde vylezem. Kde mi vylezem? Já možná vím, lidi. Od toho mám ten odznak. Prosím. Yes, tady je ten odznáček. Ha! Let's go! Kde nejít nechci. A já se teďka tím pádem dostanu i sem nahoru. A budu si moc vyvolat ten film, aby ho nemusel mít furt do sebe. Že by... Let's go. Okay.
Já se bych se tady podíval. Tady máme gunpowder. Stanem se tam, tudy a tudy. Že jo? Jo, to jsem myslel! Já usmažím zaživa. Tady nic. Je to už mám hotový, že? Jo. Počkej, ho usmažím zaživa. Zabil můj nůž. Je, nezabil. What the hell? Už chcípni, ty vole. Tady je můj nůž. Já aspoň vyvolá ten nůž. Hiding place. Tak to by mě zajímalo, kde to je, ty vole. Jo, je to tady. Wonder box. Jsem si říkal, že to bude určitě tady. Red dog. Let's go. Bude přesnější. Jest tady. Fiu, let's go. Bože, tohle je strašně krátký video. Bože, to máte prostříhaný, pro mě to jako několik... Tohle pro mě kolik? Zapínal jsem to, kolik je? 18. No, zapínal jsem to před 30 minutama, jo. A vy to budete mít, já nevím, do 6, do 7, do 7 minut si myslím, že to budete mít určitě. Tyhle ty věci ještě potřebuju, hele, koukejte, jo. Si chci mít na zádech. Tak. A ještě bych to měl otevřít ty jedny dveře asi pravděpodobně. Tak jdem dolů ještě. Nikomu reálně, my jsme se neposunuli nikam. My jsme furt pod tím. Reálně, my jsme se ještě nikam neposunuli, my jsme furt pod toutou. Pod tou stanicí, od který jsme se chtěli jako dostat. A tady máme ještě něco. Tak. Ty kreténe! Tak to jsem čekal, ale že se neleknu. Už tady tomu, že jsem tak odkročilý. A já tady vole se leknu. Na tohle kokota. Fakt vole, jděte do prdele, opravdu, opravdu jděte do prdele. Je tady bylo to sérum vlastně.
Já reálně potřebuji na druhou stranu, vole. Ježiš, já musím zase... Hej, kámo, nemůže mi to třeba... tak gadže hodit? Nebo jako nějak poslat, ale telekinézou. Že by mi to portla do mýho inventáře. Asi ne, no. Hele, tady něco je. Gunpowder. Něco mi asi nehodí na zraň. Tady žádný ještě nebude. Teď omlouvám se, že to tady je zatím jenom takový prozkoumávání. Už to bude poslední, co chci udělat, potom pokračovat v příběhu. Jo, nebo je jdou, jenom tady proběhám. Reálně tohle už je tak poslední věc, kterou chci udělat, když už jsem tady. Konečně. Ha! To je jako všechno. Reálně, já jsem se vešel jenom pro 8 nábojů. Jako brokovnice se hodí, že jo, ale... OK, tady to můžeme hodit do prasku. Reálně už to mám. Tak. A už jenom běž. Co reálně asi vezmu? Mám furt čtyři, kolik? Čtyři místa volný. A už jdem do příběhu. Let's go. Tak pojď. OK, jdeme na to teda. Tak pojď dovnitř, ale umbrella. This may be a one-way ride, so be prepared, Leon. Brodu. This tram is bound for Nest. Item. Do not exit until the final destination. You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice.
I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-Virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me. Trust me? Trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. Right. I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-Virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help? Ooh, shit. Kao, tak to jsem nečekal. Já myslím, že bude ranit s Claire a on se tady cucá sejdou, ty vole. Oh, nezastehínko. Trust me. Go. Please, we don't have much time. You're gonna need this. Okay. Leon. Counting on you. I know. Ja vím. Ježiši, aha, tak už tady nemám místo. Tak máme, počkej, my si je uděláme. Okej, pokračujeme teda. Jsem zvědavý, kam se dostaneme. Počkej se mne. A. For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear. Ježíš, ty vole, kolik je tady dveří, kámo. Troje dveře, ty vole. Wow, umbrella. G-Virus is. They save them. Jo, tady jsou tři levely toho náramku. Visitor, generál a senior. Jo, nejvyšší asi senior. Generál je druhý. Jo, na tady to potřebujeme asi seniora. Ne, generála. OK. Jdem sem. Tyhle, tady je zase tmá, kámo. Reálně, vole, furt tady bude někdo boxidovat. Žere, já jsem si říkal, ty vole. OK. Trošku. Na boje.
stačí mi 400. Je, počkej. Jo, já mám 800, jo, vole. OK. Hello. Já si vezmu jiný, vole, zbraně než tohle tím a tímhle tím, bych tady dával bangry, vole. Okay, to se nám bude hodit určitě. Nožejk, asi ho možná namísto tohohle a tohle se rozbiju. To dává na jednu ránu, jo? Hm? O, oh, počkej. Kombin. Co to je? Oh, na plamič. Jo, na menší spotřebu. Já nic nemám, ale třeba toto? Ne. Nemám nic, nemám. To bylo rychlý. Taky máme už i seniora. This is Elon Musk. OK, já se tady savenout. Jdu si to savenout a ukončíme to. Dneska jsme udělali docela dost věcí, dneska jsme našli několik věcí hlavně. Dostali jsme se dál i v příběhu. A za 3 dny další díl, tyhle. OK, a kterém ukončit. Takže OK lidi, já doufám, že se vám dnešní díl líbil, určitě zanechávajte lajky a odběry. A myslím si, že jsme se dostali dál, hodně dál a příště pojednu tamhle těch dveří, takže to nebudu pokocávat a zdarec!